Když nám nechtějí dovolit referendum, proč tomu tady říkají demokracie? To by potom mohl být rovnou feudalismus nebo bůh ví co to, aby to by vlastně neměly platit žádné volby, protože když oni si myslí, že my jako obyvatelé nejsme schopni rozhodovat o tom, co je pro nás správné a nebo ne, tak by vlastně měli anulovat všechny volby. Protože když nejsme schopni uvažovat a rozhodovat sami o sobě, tak ani nejsou platné žádné dosavadní volby. Myslí si o nás bohužel, že se budeme bát, že nám můžou dál lhát, vyhrožovat a Bůh ví, co ještě. Brexitem to všechno teprve začalo, já doufám tedy. A samozřejmě Češi si tady teďka, teda hlavně ti mladí, si myslí, je, my nebudeme moc cestovat, a my tu nebudeme mít banány, no to jsem teda strašně naštvaná, že teď se konečně mohlo cestovat a už zase cestovat nemůžeme, prosím vás, hlavně vy, mladí lidé. Nebuďte naivní, snad si nemyslíte, že Angličané nemohou cestovat. A nebo že tam už tím, teď, jak teďka byl Brexit, že už tam nemají banány. Bohužel je právě v České republice mnoho mladých, kdyby byli mladí, tak to nevadí, ale bohužel jsou ještě naivních lidí. A stále se ptají, odkud já to vím, odkud vím, že jsem na správné straně dějin. Já to vím přesně tak, jako to věděli ti, kteří protestovali proti fašismu a nacistům za druhé světové války. Přesně tak to víme. Proti diktatuře Bruselu se musí bojovat. To, co teďka předvádí NATO, to taky hraničí trošku jako s válkou. Pakliže válka bude, tak ne proto, že já to tady říkám a že já chci vás děsit. Prostě tak to pravděpodobně bude. A nebo doufejme, že ne. Ale Erich Maria Remarque řekl, že spousta lidí chce válku, hlavně těch lidí, kteří do ní potom nepůjdou. Doufám, že se Evropa nenechá do války zavléct a vyprovokovat a že si znovu tu naši svobodu, kterou jsme si, bohužel jsme si mysleli, že jsme nějakou vydobili, ale nic moc to teda není, že prostě se zase zbavíme další diktatury, jako jsme se zbavili komunistů, tak doufám, že se teď zbavíme Evropské unie.